Ta brána tam není postavena z estetických důvodů. Ta brána tam nestojí proto, abychom měli tedy triumfální průjezd, ale stojí tam proto, protože ve skutečnosti je tato plavební komora současně také v uvozovkách 5. jezovým polem jezu o 4 polích. To znamená, že před námi jsou 2 stejné desky, jaké tvoří výplň každého z těch 4 polí po naší levé ruce. No a protože budeme proplouvat uvnitř z toho oblouku, tak máte výjimečnou možnost uvidět řetězy, kterými se ty desky ovládají. Uvidíte jeden rezavý a jeden lesklý řetěz. Ty řetězy mají hezké jméno, jmenují se Gallovy řetězy. To se jmenují podle francouzského grafika Alexandra Galla, který si je nechal v roce 1834 patentovat. A jsou to řetězy, které jsou velmi dobře opatřené proti skroucení a které se používají na velmi namáhaných. No a snadno poznáte, který z těch řetězů patří k horní desce a který ke spodní desce toho jezového pole. Protože ta horní deska je v této chvíli spuštěna, tedy doufejme, protože jinak se ozve hlasitý náraz. No a právě protože ta horní deska musí být spouštěna a naopak zvedána, když to ta spodní deska zůstává v podstatě bez pohybu, tak poznáte podle toho, který řetěz je lesklý a který rezavý, ke které z těch desek který řetěz, Gallův řetěz, patří. No a tam, kde vidíte ty združené ovládací tyče stavítek, tak dole hluboko pod námi jsou takzvané Mayerovy vozíky, což jsou taková naplacato položená stavítka, která umožňují napouštění a vypouštění té plavební komory. Takže teďka Gallovy řetězy. A vypluli jsme na vzdutí vodního díla Vrané, napuštěného v roce 1935